Ahoj, jsem Kosmo. Ahoj kamarádi. Dneska se spolu vydáme na výlet kolem České republiky a podíváme se, co zajímavého mají naši sousedé? Slovensko. Hned vedle nás je Slovensko. Znáš Vysoké Tatry? To jsou pořádné hory, kde je v zimě spousta sněhu a v létě krásné túry. A co třeba Štrbské pleso? Je to jezero jako z pohádky. Německo, na západě máme Německo a tam je toho fakt hodně. Berlín, hlavní město plné historie, Mnichov s obřími parky, nebo třeba Drážďany, to je město jako z pohádky. Rakousko. Pod námi je Rakousko a jeho slavné Alpy. Ideální místo na lyžování, horská kola a krásné výlety v přírodě. Rád asi koukáš na kopce? Tady jich je fakt hodně. Polsko. A na severu? Tam je Polsko. Mají tam moře. Ano, baltské. A města jako Gdaňsk nebo Štětín. Tam kotví velké lodě a voní to tam po rybách a slaném vzduchu. A to je všechno kolem Česka. Už víš, kam by ses chtěl a podívat?